věci, neočekáváme žádné tvrdé střety, očekáváme legraci, chceme se všichni bavit, chceme si užít zájem. Ale prostě jim to jde!
jsme, tak se říkal, Boži, hele, tady starýmu Pardovi, nedaj, já mu jim nedám. A nakonec se tam dojímali.
Thank you.
Oh yeah, this guy in the picture, you want to wait? Oh my god. Mistře! Vláte za rok a... Byl urvaný už. Jde, můžete si... Můžete dát kluby, my jsme si načekali. My jsme dlouho na tom čekali. No. Ne, to se točí po hlavě a furt. Jo. Ne, to bylo super. Točí furt podle mě. A už rukahuješ, ale už rukahuješ. A to bych dal to kilku. Už je náš, už je náš. Pojďte sem, sem, sem pojďte. Taky trošku poděkuju, ne? Yeah.
Myslím, že jdu moře. Božka, jo. Lasi, Lasi, on říkal stráča. Já nejdu. Já nejdu. Thank you.